Pani Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer, děkuji úctivě. Dobrý večer. Dobrý večer, začali jsme 1. máj, měsíc lásky. Máme demisi vlády, co bychom si mohli přát víc. A ta demise, ta jako nedopadla teda zase dobře, protože s odpuštěním je to tak něčím mě odporný, to počínání, že se s tím těžko vyrovnávám. Demise vlády normálně chápu, ale tohleto, že teda oni se chtěli zbavit Babiše, ale pak se báli, že by z něj udělali mučedníka, tak to vymysleli tak, že podá demisi celá vláda, to teda vymyslel Sobotka, premiér. Je to takovej ten styl, aby si se nám tady, Jardo, nekoupal, vypustíme celý bazén, jako. A je to něco, co je v kraji velmi oblíbený a já to bytostně nenávidím. Místo té koncentrace na výhru, soustředit se na tu sousedovu prohru. A tak zapomenete na tu vlastní výhru. A tak taky nemůžete vyhrát. Protože pořád hlídat, aby ten druhý prohrál, je víc namáhavý, než se snažit vyhrát. Myslím si, že politický vývoj možná tuhle teorii potvrdí. Když ne, jsem blbej.